sen obyčejného občana. Já chtěl bych uvěřit, že svět se v lepší změní, že uklidní se krev, co v žilách zlobou pění, že moudrost bude vládnout nám a ze srdcí se ztratí klam, že pravdu bude člověk ctít a za pokory budem žít. Že chamtivost se změní v prach, že zmizí z duší vleklý strach, že slušnost bude běžný jev, že místo pláče zazní zpěv. Že domov bude děti hřát, že budou šťastně usínat, že klidnou cestu do stáří bezcitné činy nezmaří. Že vina metrem zákona všem bez rozdílu měřena, že korupce a protekce se ztratí jako infekce, že policie ochrání ty, kteří chodí bez zbraní, že politik, ať ten či ten, národu bude podřízen, že zmizí závist, podlý gen, že dokážem říct dobrý den, že bude přáním velkých všech, nebát se říci, já jsem Čech.